Nevím. Já to nechápu. Říkáš no říkám prostě realitu, to je tak. Co? To byl Oliver. Big finta. Jak vzal čáru. Oliver? Ne? Jej, nehreš. Vasil se jde. Nehreš, spletl jsem si tě. Spletl jsem si tě. Protože to není pomluva, to je realita. Když se s někým domluvíš na něčem, ale on říká něco jiného, pak zajímá zádama, to není pomluva. Já jenom chci vyřešit pravdu, jaká je. Řekl mi to Martin, no to sám řekl Martin na streamu, já ne. Spíš je otázka, Moniko, proč mi Vasel neřekne pravdu. Mně osobně, chlap, jako člověku. A děkuju. Děkuju, že to ví 10letý dítě. Ti řeknu jednou chově, já si na chově. Prosím tě, Vasile, potřebuji s tebou mluvit mimo stream. Já to nepůjčím Marťasovi. No já vím. Jdeme do strany, tady to půjčím Marťasovi. Jdeme si to. Zdar. Já jdu sem za roh, až to je, slyšíte, kdyby náhodou. Zdar, ty, ne. Si vás položím asi na zem sem, protože se to nechce držet. Okay. Čus. Co já jsem do těch opuků vyplatit? Já jsem to říkal. To lžeš, ty vole. Mám to jednou na To No, tak si to celé bylo za blbý, zbytečný byla blbý. No, já jsem teď přes lesa. Jako poslouchej mě, já mám hlavu jinde. A on co si vymyslí, Martine, to bylo naprosto, co si tak budeš vymyslet. To si vymyslel i u táty, na 15. To ty děláš zbytečně, tady holkám by si se mělo mluvit. Víš, co děláš? To ale včera jsem se domluvil na tou klečku. Já jsem se nebavil, mě to jedno Jirko úplně, já jsem přeci po tobě nic nechci. Ale když náhodou jsem řekl, kdybych náhodou potřeboval pomoct, Jirko, tak přeci můžu no, ti říct. No, pomoc nemůže chodit každý den. A já přeci ti neříkám každý, já ti říkám každý den. Ber to takhle, Jirko. Jo? Kdybych náhodou potřeboval nutně, tak ti vole jednou vole, za 3 týdny třeba dá, já nevím, jak to bylo, mě to jedno, abych měl na život. Já nic jiného nepotřebuji. On podívej se, co dělá v robočí, úplně to náladu. No, já jsem šel z lesa a taky jsem... No, viděl. To jsem se dozvěděl a hned nálada minus. Ale si třeba, jak on chodí, jak žaluje. Víte, holky? Víte, jak žaluje? Martine.
To pak já jsem s tím mluvil dneska. Já jsem viděl, že by se s tím bavil dneska s Martinem. Pojď si, jak si vymýšlí. No to víš, že jo? Já jsem s tím mluvil, o čem jsem s tím mluvil? Ty vole, já to nechápu, ty vole. Je to, on je Žilina. Já nevím, co kdo říká, víš, já jsem v lese, já jsem spadl to bylo, já se nebudu tady hovatit, ty vole. Já to takhle mám zapotřebí. Já taky ne. Kvůli nějakým, vole, drobňákům, ty, ale on to moc si vymýšlí, ten Žilina, vole. Zajímalo by mě spíš, kde je David. Tomáš. Nechte to na čáru. Nechte to na čáru. Co děláš? A to si pak přeší doma, v té doby. Osud. Těžké překážky. No, to je tam. Jiří Krampol. Ten už je po smrti. Není. Není ještě. Žije, ano. Jo, tam. Nevíde tady sehnat nějakou holku za prachy? Nekdy tam to starší, jak ty. Přemek Podlaha umřel. Přemek Podlaha, No, jak uváděl o zemědělství. Jo. Díky Laura je spíš za 30 bytů. Španělové vedou 1-0. Španělové vedou 1-0. Španělové? 57. 8. minuta. Chceš pivko nebo co? Jo, pivo si dám. No, tak jen Tak. Borci, já nemůžu věřit nikomu, když... To jsou prachy. Prosím tě, ty jsi nechtěl být na streamu a furt jsi tady každý den. Ty jsou tady ale kvůli mě. Ne, Ano. já chodím za nima. Já se sadím, že bych sem nechodil měsíce, které nejsete. Jsme tady už od rána. No, ale protože víte, že si sem přijdu. Ne, my už tady jsme od rána. No. Když tady jsme. Asi od 2 hodin. No, je zajímavé, že chodíte na stejné místo jako já. No ano, proto jste mi tamhle mávali s auta, se po stream. Co říkal včera ten právník, že byste se měli bejt, když se tady pije. A co ti říkal včera? No ale vy ani nemáte skrní na veřejnost. No, můžeme, ale ne, Že to je minulo to zakazovali. ne, právě ten právník říkal něco jiného. Když tady jsou děti, tak ne. A tak nevíte na veřejnost. Víte, ne, tak je to říkal. Na veřejnosti není zakázané pít, pokud tady nejsou děti nebo tady jsou nějaké hroty. No. A tady není zakázáno pít. Není? No tak vidíš, tak co je? No, my jsme byli tady teďko dřív, takže nevím, co máš za to. Tak já budu chodit od zítra jinam. Tak a máte to spočítané. A jestli budete chodit tam, tak už je to jasný. No jsem zvědavý, jestli tady budete zítra. No, jsem zvědavý. Já budu, když tak chodit za vás, ale ne za tebou asi. No, a je to jasný, Moniko, chodíš prostě za mnou, to je realita. Ne, za tebou ne. Ale vlastně chodí za mnou, že ty chodíš za ním, takže jako by ta finta největší. Ale můžeš oblomotit, ale tady člověka ne.